Vroucno po ty dáje se Jamša, tady je Andry a tohle je Theoravaem. A v něm se podíváme na energie nadcházejícího týdne, a to od 26. září, přičemž je to nadčasový výklad, takže kdykoliv někdo v budoucnu může kliknout na tohle video a může mu to sednout do toho, co řeší. Víceméně tak nějak. Já tady budu vykládat z karet Anděle Hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, možná po něčem šánu. No, jak jste se měli. Já jsem měl docela náročný víkend, ale mám teď takovou jakoby energii nadšení, takže za mě je super. Já si tady vydám karty. Nevím, jestli ještě jako budu používat všechny, nebo jestli vezmu jenom jeden balíček, nevím, jenom je mám vyndat. Tak přemýšlím, co bych vám tak řekl. Můžete přijít ke mně na karty. Já jsem udělal malou změnu na webových stránkách. Já jsem tam měl celou dobu jenom speciální vhledy. Potřebovalo mi tam něco dojít v souvislosti s mojí prací. A nakonec mi přišlo, že jo, že můžu dát vědět, že vyložím i karty jen tak, jako během 45 minut. Je tam tuším cena 600 korun v dárečkování. Stačí udělat termín rezervaci jakoby na webu. Poslat korunky jako finanční dárek a pak už vlastně přijít. Tak. No. Ještě něco? Můžu míchat. Jo, vlastně ještě jedna důležitá informace. Natáčím video pro členy. Já si to vždycky musím říct. Pro členy, protože ty to vidí jako první. Později, asi 6 týdnů později, to uvidí lidé jako v normálním provozu na YouTube. I tak ty výklady jakoby fungují, ale primárně je dělám pro sebe a pro své členy. Můžeš se stát členem. Nemusíš. Můžeš. Nemusíš. Tak. Jo, už cítím, že odchází teď ta energie takového toho mýho nadšení, což je dobře, protože to nebudu implikovat do toho výkladu. Takže úplně cítím, jak se jakoby stahuju zpátky jako do nitra. Ještě ne. Ještě mám míchat. A hodně jsem teď ležel v reiki. Hodně jsem si prohluboval znalosti reiki. To byla teď taková moje fáze, jakože se to spustilo vlastně tím, že měl někdo přijít na zasvěcení ke mně. A já jsem říkal, to potřebuji ještě jinak nějak. A tak jsem se položil do knih. A dovzdělával jsem se. A ještě mi tam chodily nějaké techniky. Jako víc jakoby k tomu původnímu reiki, než k tomu západnímu. Tím jsem se teď taky jako hodně zabýval. Já jsem dřív chtěl udělat takový kurz, ale to dávno, jako ještě když jsem byl v Oslovicích spolu s Kranty, vlastně roční školu. A pak to nějak, asi to nebylo v záměru, ale od té doby jsem to tam pořád měl. Měl bych, no tak už na to přišel čas. Že jako i sám jsem si tady hodně jako vypracoval jako s bohy, za těmi symboly, který jim náleží jako
něco mi docházelo jako po těch letech jako toho léčení a všeho, že tak, jak jsem čet ty věci, říkám, jo, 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 to jsem dělal, jenom jsem to neměl pomenovaný, aha, tady jsem to mohl dělat ještě takhle jinak. Člověk se pořád učí, že? A teď jsem odložil kartičky mango. Já jsem maloval, vlastně prostě jsem jich namaloval asi 15 a přišlo mi, že je mám dát stranou na chvíli a nechat je uležet, tak jenom chci dát vědět, že mám i na zřeteli, ale teď je čas na něco jiného a pak se k ním zase jako vrátím. Že něco tam bylo, že spěchám. Že mám nechat jako je víc tvořit jako energeticky, jako v sobě, jako kdyby se měli, jako ve mně, jako kdyby se měli víc rodit, než je jakoby vytlačovat jakoby ven, že v tom, že tomu dám prostor, se jakoby víc urodí. Je to podobné, jako když v seriálu My Liberation Notes rodina pěstuje brambory a pak zjistí, že to vlastně neumí na konci. Že vlastně ta práce, kterou do toho dali, byla všechna vlastně jakoby zbytečná. Jako zbytečná ve smyslu mohli, kdyby věděli, jak vypěstovat víc. Tak tady mi to přijde podobný s těma kartami, jakože kdybych teď ještě víc jako zatlačil a ještě jako šel do takového toho, že budu malovat ty karty, tak že by to bylo na škodu tomu balíčku karet, tak počkám. Jo, jo, ne, ještě ne. Dobře, asi mám mluvit o tom balíčku karet. A bude mít asi 36 karet, nebude to velký balíček karet. Bude to spíš něco jako padlý anděle, jako v tom duchu vykládání. Akorát u padlých andělů bylo na kartě jméno a tady by to mělo být, že tam je i ten text. Ale uvidíme, jak mi to přijde. Stejně jsem si jakoby myslel, že má být velikost jumbo, jako karty truchlení, ale kdo ví, třeba se to ještě promění. Možná, že tohle to jsou věci, které se budou ještě jako měnit. Jo, že... Možná, že to budou nakonec malý karty a jenom obrázky, jo, že vlastně že i tohle v tom hraje roli, že mi to musí jakoby přijít. No. Tak tenhle balíček by byl zamíchaný, ale nemám z nich tahat kartu, dobře. Tak zamíchám druhý. Dneska to tak je. Nejsou pijanky zvohlí. Jakože by zvlhly nebo co? Nebo zmrzly, já už tady mám 18 stupňů. Chystám se na zimu, že? Ponožky pěkně teplý. Svetýrek lehkej. No. Aby to jak ta Nataša Golová se řekne, ale mám škody, tady je 14 stupňů, nebo kolik. Už se na to těším. No. Něco mi jako chodí, že je důležitý teď jako tady s váma jenom jako bejt. Nehledě na to, co ty karty řeknou. No, že jako... Pro mě pořád ten Tioraven jako je, nebo i teď, co dělám, cokoliv točím, jako je o tom jako by bejt s vámi. Spíš než něco dělat. No, že vlastně jako... Mám tady čaj, jsem si jako vám udělal, že si dám čaj, no. Teď to může být všechno, co spolu uděláme. Třeba máme pít jenom čaj, ani ten týden. Teplej. Co já vím. Tak teď asi odpadli všichni, co se chtěli něco dozvědět. Něco kloudného, jakože... No, tak jako to teda... No, tak teď mi zůstává karta v ruce, dobře, no tak ji tady vezmu, jo. No a ta tu už byla, ne? Soukolí. Dát hlavy dohromady. To teď děláme spolu. Se to po nás se dát hlavy dohromady. Já tady nemůžu kvákat, kvá jednu věc za druhou jen tak. Vy potřebujete se mnou dát hlavy dohromady. Možná, že tím, že tady něco sdílím, něco ze svého procesu, tak vás vede k nějakému zamyšlení, jak byste nějakou věc mohli dělat jinak. Možná, že taky jako něco tlačíte na silu přes sejtko. Jako. Možná, že ne, možná, že z toho, že máme dát hlavy dohromady, má vzniknout něco jiného, nový přístup, máte mít odvahu myslet jako jinak. A podle mě
to myslet jinak je vlastně jako vzdát se ega. Něco prosadit, něco dokončit, něco, aby to mělo smysl. Že vlastně člověk pořád chce, aby to dávalo smysl. Jasně, ono je důležité, aby ty věci daly smysl, ale já nemusím jako nutně to prosazovat. Tady je vlastně energie vměšování v té kartě, jo? Což je jako, že když začnu se s někým vlastně jakoby o něčem dohadovat, začneme přemýšlet nad něčím, uděláme brainstorming, já budu mít odvahu myslet, vzdám se toho svého ega, tak vlastně zjistím, že to jediné, co jsem potřeboval, je, aby se někdo vmísil do mýho uvažování, abych jako narušil svůj stereotyp myšlení, který třeba nikam vůbec nevede. Třeba to si taky myslím u těch manga karet, jo, který jsem už snad pomenoval jako vznešené osudy obyčejných lidí, ty karty. Že to je i u těch karet, že vlastně jsem je potřeboval jako odložit i z toho důvodu, že sám jsem na sebe najednou naložil nárok, že jdu dělat karty. Že vlastně to nebyl cíl. Můj prvotní cíl bylo malovat si pro radost. A to, že mi tam už běželo, budou to karty, to je to ego. Tak samozřejmě, proč nevyužít ty obrázky a neudělat z nich karetní sadu, ale nemůže to být můj prvotní cíl. Takže i to odložení, nechat to uzrát, je vlastně jako nechat zase prostor pro to, abych mohl dělat věci z radosti. A proto potřebuji i začít dělat něco jiného pro radost, než to, že budu jenom malovat pro radost. Když už teda ta mysl je tak vychytralá, že už z toho hned udělala ty karty. Dává vám to logiku? Když to říkám. Soukolí je jako výsledek. Je tam chodíte spíš to gear, to kolečko, jako, že výsledek, jako kdyby měl být viditelný, jako hezký oblečení, nebo výsledek soukolí by mělo být viditelné. Mé spojení s někým by mělo být viditelné. Když jsme dali hlavy dohromady, nějak bychom měli být spolu vlastně, jako kdyby viditelní. Jakože tady už si nevystačím s energií, no tak tady Andrej něco jako napovídal a šlus, čau, nazdár, už si to domyslím sama. Jakože vlastně tady to by asi muselo být fakt, že přijdete jako na karty, aby bylo to soukolí, jo. Ale tohle to teď vztahu na ten náš unikátní vztah, který spolu takhle máme. Nicméně to je kdekoliv jinde, jakože to soukolí nemůže být jenom účelné. Že toho druhého využiju k tomu, abych si dodělal svoje plány. Že ho jako použiju jako kapesníka zahodím. Ne. To spojení mé a toho druhého má být viditelné. Jakože nenechávám něco v tajnosti, kde jsem přišel třeba k téhle inspiraci, nebo je jasný, že když říkám, že když jdu do jakoby větší hloubky v reiki, že jsem v určitý rovině v té hloubce nebyl a že k tomu něco potřebuji k tomu knihu a potřebuji se v té knize jakoby něco dočíst a potřebuji se dovzdělat. Tak přece nemůžu dělat, že pak mi to přišlo jako samo. Nepřišlo, musel jsem se to jako naučit. To je to soukolí, dám hlavu dohromady, dobře, dám ji dohromady s knížkou, teda když už s ničím jiným, ale nemůžu pak dělat, že mi to jako přišlo. Takže vlastně to spojení musí být zachovaný jako viditelný. To je to, co říká to soukolí tady v té kartě. Jo, nemůžu někomu ukradnout nápad tímhle s tím způsobem. Něco jsem někde viděl a já přiznávám, že je to součástí mýho plánu, jako nebo mý cesty. A dávám tomu tu hodnotu. Ale nemůžu to jakoby ukrást. Nemůžu. Můžu na to odkázat, byla to moje inspirace třeba. Nebo uvedu zdroj. Tady jsem čerpal.
na straně 252 v knize, co tady mám, zaslíbená země nezemě. No, to je sice jako komiks, ale jo, že a to jenom mi teď chodí v případě té knihy, nebo jo, že se vzdělávám, ale co když třeba můj zásadní nápad vzniknul, když jsem hovořil s kamarádkou na kafi, ona něco přinesla a já jí mám v tom, jako kdyby do toho jí pozval. To je jako kdybych já dělal knížku a dělal, že mi nepomáhá Bancury jako s korekturama, aby dělal bych, že to je všechno moje práce. Jako. A přitom to byl proces, ve kterém jsme byli oba spolu, jo, proto ji uvedu v knize, proč bych ji tam neuvedl. Jo, tako, možná to zní jako u těch knih, jako, že to je přece jasný, jo, ale kolikrát se vám v životě stalo, že jste si přivlastnili třeba nějakou zásluhu. Chlubit se cizím peřím jinak. Nechlubit se cizím peřím, naopak přiznat, tady to peří je, tady toho ptáčka, tohle je moje pírko, který jsem do toho vložil a dali jsme to takhle dohromady. Něco v tom duchu. Tak. Vezmu Anděle Hvězdního Avalonu a vezmu kartu z vrchu, protože balíček je dobře zamíchaný. Tak, Kagáš, světlice míru. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým a víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál a hlavně dívej se sám sebe jako na výherce. Ale pozor, jaké dveře se ti otevírají? Vyrovnej se s nároky tvého nadání, ale dej sebe na druhé místo. Sám sebe na druhé místo. Ta karta mi jenom jakoby potvrzuje to, že já ve svý jakoby skromnosti, ta nemusí být přirozená, protože to třeba potřebuji naučit, potřebuji dát toho druhého na první místo. Ten druhej přispěl tady 10 pírky, já jsem přispěl tady 2. Jeho jméno bude jakoby přede mnou. Ale děje se to v energii toho míru. Jo, ten kagáš, to je jakoby jsem s tím vnitřně jako v souladu. A i přesto můžu být výherce, jakože jsem se toho účastnil, že jsem byl součástí toho. Můžu z toho být stejně nadšený, jako kdyby to bylo jenom moje. Takhle. Teď mi chodí vzít karty. Manga. Manga obrázky a tadyhle zase, je, musím nějak celý rozvostřil. Já je tady takhle zamíchám a mě takhle obrázkama jdou. Zamíchám a jeden vytáhnu, jo. Co nám poví ten obrázek. To je zkouška. Jak by to mohlo fungovat s těma kartama. To máme Physus Imabarium. Fizu z Imabary. A udělám to ještě fikanejc. Kdo chce vědět doplňující poslání téhle karty pro tento týden, běžte na můj web a když půjdete na hlavní stránku, tak už jenom srolujete k článku téhle z té karty, k tomhle obrázku, kde je ten příběh, kde se dozvíte jakoby víc o něm. Já bych to tady mohl teď jako vyhledat, ale pojďme dát hlavy dohromady. Jo? A běžte na můj web. Tam si najdete ten obrázek Physus Imabary a přečtěte si, o čem to je. To je poselství pro ten nadcházející týden. Tak jo, mějte se hezky. Loučí se s vámi Andry. Já jdu něco dělat. Něco smysluplného. Rocnopotýr, to je Seamšák.